Takže nazdar borci, já vás vítám u novýho videjka, ale hlavně vás vítám už na konzoli, co mám teda PS5, takže podíváme se určitě, jak to luxusně vypadá, jak se to nelaguje, neseká. Občas se jakoby přizastaví obraz, ale to je prostě vinou hry, to už není pětkou PlayStationem a vypadá to úplně luxusně, myslím si, že hodně mi to pomůže v nějakých fightech, při snajprování, nebude se to sekat, lagovat. Určitě lepší obraz, takže myslím si, že to nás to bude 100% stokrát lepší a každému doporučuji začněte šetřit a pětku si prostě pořiďte, je to úplně perfektní. Jinak tím, jak jsem přetahoval věci ze 4 na 5, co jsem měl na singlu, jsem nepřetahoval, to mi teda zmizelo, takže single jsem ukončil. Tam jsem stejně v komentářích měl, ať se vrátím na ofik, takže jsem zpátky. Tady máme jasně, že jsme na nový mapě, tady máme takovouhle základnu, tady to všechno asi začalo, říkám, já jsem tady nebyl, já jsem nehrál, takže můžete se podívat, že tady je spousty postelí, spousty kryolednic, prostě ten základní, to základní vybavení, samozřejmě tech, to nesmí chybět. V této fázi, když už sem přijdete s takovýmhle levelem a vlastně elementy šardy tady farmíte jako metal, obsidian, tak je jasný, že prostě tady ten tech se valil, si myslím, hned od prvního dne. Já jsem si udělal tadyhle mini místečko, zatím roomky nejsou, nebo už tam něco je, ale říkám, já jsem tady podruhý, byl jsem tady poprvý se podívat. Jediný, co jsem si tady poprvý udělal, tak byl rychle parasaur, malinký levlík jenom na pár bobulí a samozřejmě potom Ankyla, to jsem našel 140, takže to jsem si tamenul a jezdí 258, namačkal jsem už mu tam levely, takže všechno jsem dal do remiče samozřejmě. Absolutní blbost dávat nějakou váhu, rychlost, staminu. Viděli jste spousty videí o tom, jak se efektivně farmí a tyhle zvířata čistě jenom damage. Takže my jsme měli jenom takovýhle představení, nějaká ta lednička, tohle bla bla bla. U sebe jsem si teda vycraftil, udělal jsem si pár šipek zase, nějaký sítě, udělal jsem si harpunu, tady jsem našel v dropu už lepší longnecku. 100% jsou tady lepší věci, už tady mají ascendantový blueprinty, třeba sedlo na Rexe, Allosaury, Tyakoleu, jo, opravdu se to tady valí, tady prostě jedou ty kucí furt non-stop. Tak, mohli bychom si tady cokoliv hned nabrídit, udělat si vajíčka, říkáme tady vlastně úplně všechno, kucí už vlastně začaly, klasika prostě, tady už se tejmujou želvy, to musí být, to jsou hned, se dá říct, skoro hned první zvířata vlastně na ofiku, když jste ve větší tribe, prostě jet tanky, hledat ty staty, zlepšovat, udělat, nacpat tam nějaký mutace prostě, ať máte nějaký tanky, potom stega, jo, to je furt, se dá říct, dokola prostě. A když se půjdeme podívat dál, tak tady už máme Mavinga, který má v sobě nějaký babiny, nebo dospělejší zvířata, nevím, ale takhle bych si to představoval. Chci si určitě ochočit svýho Mavinga a tady si prostě do něj dá něco prostě blídit, ať se mi o to stará, takže samozřejmě mohl bych si udělat nejdřív svoje malý, ale nejdřív si prostě chci chytnout ty první dny, mít chycený sám za sebe. Tady už vidíte, tak tady už máme delfíny, to se tady taky jede ve velkým a máme tady Ali, takže to máme takhle rozdělený Ali a to jsme tady my a teď se půjdeme podívat ještě na jedno místo, kde jsme. Víc toho nějak moc okozovat nebudu, defense, tohle povídání o PvP určitě ne. Za prvý zase by toho zneužili nějaký šmolové. S tím už se vůbec nechci zabývat. Nejhorší, že oni na to neměli ani na nás, na to, že se ještě hraba tady na ten server, ale říkám, nechci tady dělat zle. Takže my se půjdeme podívat dál a pak se pustíme do nějakého toho ochočování. Tak, tady jsme se přemístili přes teleport zase do té kostry lodi. Zase víc ukazovat nebudu, akorát co tady vlastně můžeme vidět, tak klasika prostě na farmení, na pečení vlastně metalů, nějaký grindery, nějaký chemičky, prostě klasika. Tady můžeme pokračovat, tady máme ty roboty, říkám, v nich se ještě moc nevyznám, to se teprve uvidí, co jak přesně na co jsou, jak fungují, co kdo jak farmí a to je až potom na delší povídání. Jinak můžete se podívat vlastně tady spousty tekových lodí vlastně, takže z těch skifů, takže říkám, tady se farmí fakt ve velkým.
potom zase nějaký zásobníky na vajíčka, spousty mavingů, který se vždycky starají o nějaký malý. Tak, tady už máme R Gigi, tadyhle máme už robota, jo, ty R Gigi vlastně vypadají takhle luxusně, myslím si, že je to super, že vlastně zase se může člověk podívat na normální zvířata, není to přešlechtěný, je to vlastně jsou ty barvy tak, jak mají být v té hry. Tadyhle máme už vlastně tady odsadě Reapery, takže tady fílci už dají Reapery. Viděl jsem nějaký videjka, je to strašně easy, takže Reapera si určitě taky udělám. Jinak tady koukám, že už jsou i many. Tak, tady už máme, to má Vilda dokonce, tak tady už máme takovou vyvernu vlastně. Je to teda 79 jenom, ale je, takže máme novou vyvernu. A to je asi tak z prohlídky všechno. Ten robot mě docela zaujmul, na ně se můžeme ještě podívat. Já teda do něj nemůžu nasednout, ale když si otevřete vlastně inventář, tak tady máte vlastně všechny takové věci, že si mě můžete vyrábět. Plus takový ty hodně zásadní vlastně věci, tak všechno si tady v něm můžete vyrobit. Takže je to i takový jakoby stroj na výrobu takových věcí. Takže si myslím, že je hodně OP. To se mi líbí. Tak, to bychom měli z té prohlídky všechno, jsou takový dvě hlavní místa. Víc to ukazovat nebudu, co se týče defenzu a tohle říkám, to vůbec nebudu řešit tady. Takže jenom takhle říkám, naše tribe zase jede jako blázen, tam ještě celý koukám, taky novej, taky pěkně zbarvený. A my se půjdeme podívat, teda, když to bude trošku vrácený do minulosti, říkám, na singlu už ty věci nemám, takže půjdeme si okočit rychle Mavinga a uvidíme, jak dlouho to potrvá. Co mě ještě napadne, potřeboval bych nějakého masožravce, říkám, ty první zvířata si chci ochočit sám, můžu si tady vybrídit, co chci, nebo se říct někomu, tak mi dále, ale něco bychom si ochočili. Takže se uvidíme někde v přírodě. Tak, tady jsem chtěl udělat ještě po cestě pár záběrů. Vidíte, že ta pětka opravdu, jak je to krásně čistý. Je to opravdu pecka, ty stromy vypadají jak živý. Krásně to plynulý, opravdu to funguje tak, jak má. A proto říkám, šetřete si, kupte si PS5. Je to polovička starostí, co se týče fightů, ztrácení věcí, ta hra tolik nepadá. Kluci třeba říkají, že někomu jo, ne že by padala víc, ale že padá prostě, je to zase tím Genesisem, jo, to je zase, ale co se týče prostě té kvality, tak Je to bomba, je to krásně vidět. Jo, občas se to jakoby přizastaví, ale není to tak drastický, jako když to bylo na té čtyřce, to se čekalo jedno za druhým. Tady já si myslím, je krásně plynulý. I ty pády vlastně, když letíte dolů, zrychlení přes ten tek, opravdu to krásně funguje. A to ještě jakoby se dá říct, že letím rychle. To třeba na Genesis 1 ze 4 bylo úplně nepředstavitelný. A teď se podívejte, že já dopadnu a úplně krásně čistý obraz. Nádhera, je to opravdu pecka. Stálo to za to, takže určitě za mě PlayStation 5 to vyhrává. Takže jsme na místě a já už teďko najdu nějakého Mavinga a jdeme na to. Tohle bude rychlovka. Tak tady máme další smlouvu. Pojď.
trošku větší. A tak to by šlo. Nice. Jinak ještě další věc, když jsme u toho, koukal jsem tadyhle u robota, kolik mám vlastně hexagonů. Potřeboval jsem dokoupit ještě nějaký kryopod. A můžete krásně si schovat vlastně ten... toho robota vlastně, že vám zmizí. Je to určitě lepší, nepřekáží vám to, jako s tím robotkem si nepotřebujete povídat, někdo možná jo, já teda určitě ne, a na PvP se určitě to nehodí, aby někde lehnete do trávy, aby vám nad postavou svítil ten robot a každý vás viděl, takže doporučuji prostě si ho takhle schovat, pak stačí vlastně dát kolečko a show hlna, že vlastně se toho robota písknete zpátky, jo? Tak, jdeme na to, protože líbí se mi ten levelík. Takže pecka. Teď už vlastně stačí jenom spát. A myslím, že to bude. Jak jsme si to už ukazovali, být prostě blízko toho zvířete, protože abyste zjistili, že už vám spí, abyste měli další šipku navíc. No, paráda. A už nám krásně spinká. Tamhle vzadu vidím teda alfu. Doufám, že sem k nám nepřiběhne. Jinak ani nevím, kolik je tady enemáků, protože neznám ty lidi z Ali, takže bejt ostražitý. Radši přijít od toho Dina, než aby mě vybrali, vzali mi třeba tu longneku, co mám teď o trošku lepší. To bych teda nerad. Co vím, tak těm mavingům trošku rychlejš utíká torpor, moc velkého nemají, takže to si hlídat. Ale měli bychom to zvládnout i bez toho. A říkám, dojdeme si pro ty ovečky, zabijeme ovečky, necháme Mavinga teď chvilku vyhladovět, pak skočím pro ovečky a půjdeme na to. Jinak úplná pecka, koukejte, jak je úplně vykreslený. I ta obloha, vlastně ten obal vlastně té lodi, no úplně skvělý. Za mě teda změna jako blázen. Tak, za chvilku se přihlásím.
Tak, tady máme našeho prvního Mavinga. Vyšlo to a ještě nám dal za odměnu hned vajíčko. Takže máme 194, to je fajné. Tohle to asi můžeme potom upít ještě na bejsce, zabalíme a mažem. Jsem se přemístil na kraj mapy a hledal jsem arzíky, hledal jsem, jestli náhodou tady kucí nemají někde nějakou tamovačku. Nějaký tamovačky jsem našel, ale ne vhodnou pro arzíka, protože za prvý byli daleko, za druhý byli v místech, asi v tom okočovali něco jiného. Ale našel jsem si na Dododexu, že by mě mělo stačit na 140 11 šipek, protože máme trošku lepší longnecků. A někde jsem tady viděl 140 nebo rovnou 150 RGka, takže to bychom si mohli udělat a rovnou bez tamovačky. Myslím si, že dneska RGka udělat, tady 140. Dneska RGka udělat bez tamovačky si myslím, že nebude nějaký problém, jestli nám spadne někam, kam my nechcem. Důležitý je, aby na nás nešlo víc RGků než je třeba, takže si ho takhle zkusíme trpit. Tak. A stáhneme si ho ke zdi. Tak, já myslím, že to je dobrý takhle. Tak to byl jeden zásah. A i asi se odlítnul moc daleko. Zásah, ale mám to přirozený v rychlý volbě, takže trošku se s tím peru. To je asi čtvrtý, bych řekl, malinko zase poletíme. Já myslím, že tak u 6. 7. zásahu začne utíkat a buď bychom zkusili využít síť, anebo prostě si jenom počkáme a zkusíme ho někde nahnat a uspat. Tak, je to i tak, takže nemusím ani... Aj, tam ještě šli na nás losy. Tak, já myslím, že to za chvilku otočí. Přesně, tak. Tohle je naše chvilka. Hlavně ho nestratit, to je jasný. A trefit. Ale paráda. Ale tak tohle to měl být zásah, ale kámo. Tady na to vyvýšený, kdyby nám spadnul, tak by to bylo úplně super. Ne, já nebudu mířit, protože takhle mi to je určitě líp. No, ale vidíte, že trefu a stejně mi to nezapočítá hit. Tak. Kdyby se ho dostali až tamhle nahoru, tak by to bylo úplně ideální. Já zkusím schválně ještě dám jednu, doufám, že se nám hned neplodí. A zkusíme ho tam takhle nahnat. Trefil. Jdi tam. Tak, pecka. Nevím, jestli mu to dává hity. Určitě to bude pro mě jednodušší nadělat šipky, než se dělat spamovačkou.
Tak, tady by nám moc zalehnul, to by bylo, alebo se zaseknul aspoň. Tak ani jedno. Tak, a už nám spíš. Tak, já zkontroluji okolí, tak zatím je tady jenom ovce, kulička, robot, nic agresivního, máme ho pěkně ve výšce, já si myslím, že to tady bude úplně v pohodě. Tak to nám tady do toho pěkně dupe. Tamhle je Dilophosaurus, s tím si určitě poradím, kdyby se přiblížil a jo, myslím si, že to je v klidu. Tak, já už se můžu takhle dát druhý pohled, mám to radši. Tak, položili jsme si 140 holků, 1700 HPček, nic moc, 740 staminy, takový průměr, 640 váhy, nic moc, 225 damage. Zatím má takový větší damage, uvidíme, kam mu spadnou ty staty, ty body, ale ta váha je takový průměr, dobrý RG, když ho položíte, tak jako hodně dobrý RG, tak má přes 800 váhy, vlastně po tom, co bude po timingu, což si myslím, že tady nehrozí, takže uvidíme. Nic, já se teď odmlčím, počkám si tady, až vyhladoví, seženu si zase ovečku a pak se uvidíme, až ho tady budeme zvedat.